Takže tady mám led a tady jsou. Vlastně to budou jako 2 videa v jednom. Dostali jsme inspiraci od Anny Horizon a Sarah Sarcils. Takže sůl si dáme, vymáčkneme si tu hvězdičku. Mám si tam dát. A dáme si tu sůl na ruku. Vlastně ono to pak začne strašně pálet a bolet a pak tam bude takový jakože tetování nebo tetování. Prostě ten tvar toho ledu bude na té ruce, buď v červený nebo v bílý barvě. A to, co budeme dělat při tomto druhé video, to je, že budeme jíst kyselý bonbony a jako podle toho, kdo jich sní prostě nejvíc, kdo jich bude mít nejvíc v puse. To budeme počítat a ten, kdo jich bude mít nejvíc, tak prostě a vydrží to sní, ne že je vyplivne. Vyplivne? Tak vyhrál. Už to máš? Jo. Já taky. Au! Počkej, si tam jsem trošku sklepat. Tu zbylou sůl. Už to kaplo. Jau. Ty si to dáš na tu druhou ruku, nebo na tu stejnou? Na tu stejnou? Jo. Já na tu druhou. Tak tu radši ne. Hej, tak ale, Jo. Hej, normálně. No mé, odumřela mi ruka. Ten board. Já už tam mám kousek a já to vůbec necítím. No ty vole. Já z toho víc soli si tam dej. No nic necítím, hej. Pojď. Dobrý. Ono to pak úplně ta sůl vyžere a bude to úplně bílý prostě. Ten tvar toho ledu bude úplně bílej na té ruce. Jakože skoro vyžraný a vůbec to nebudeme cítit. Ale teď to pálí teda jako blázen. Joj. Teď jdem na ty žděliny. Rained Butt. Teď. Až to budu ukazovat na prstech, ne? Kolik jich mám v puse. Au. Ještě. No mě už odevřela ruka, už nemůžu. Au. No já si nemůžu najít, hej. To vyhodím, už nemůžu.
Ty vole. Je. Máme stejně. Tak jdeme společně. 7. O půl. 9, 10. Tam jsou 2. Jo. Bomo. Vyšláme je, filmy. Pohoda. Tena. Já pakám. Pavna. Počkej, Jana. Pavna. Pavna. Rozumno. Kolik má? 21. Kolik jsi? No, jako. Vidíte? Já to vůbec nesejtím. No, to ne. Už to je malinko. Mám se smít.
Můžeš, já fakt si vyberu. Musím prosit. Jo. Fuj. Fuj. Si ještě počkat. No, úplně červený jazyk, je. No, utři se do zrcátka. Je to pálí ta ruka. To opět čumej tady. Úplně věžička, ne? Hej, ale pak jako tady takhle, úplně svatý Patrik byl včera. Hej, a já to úplně tady. Hej, co já tam mám za tvar? Hele, to je jak srdíčko. Máš srdíčko. S nějakou šárkou. Hej, normálně. Yeah. Já jim to ukážu, očka. Že to půjde vidět. Což měla. Srdíčko s čárkou. Tady. Já možná to podám. Vidíte? Srdíčko. Tady. Takhle. Hezký, ve? Ale právě jako kurva. To je hezký, hele. Dobrý, no. Je to úplně... Tam vole to stůlý. hrubo. Úplně stůlý, hej. Kde mám pití? Hotovo? Máš hotovo? Jsi to snědla. To bylo úplně hnusný. Úplně kyselý celý jazyk tady. Úplně necítím chuťový buňky tam. Jo, kde? Celý mám vykyselený. Vykyselený. Tak furt. To doma neskoušejte normálně. To je hnusný. Furt. Yeah. Hej, tak to je něco to.